Píču, píču celý den. Jazyk mám už obroušen. Píču pořád dál. Aby mi ten čurák stál. Slečno, Dejte mi na čuráka pusu. Pusu na čuráka, pořádnýho Francouzáka. Blem, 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 blem. Blem, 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 blem. Suchej tam a mokrej ven. Měl jsem tě rád. Nechtěl by stát. Tak se celý se bláhové. Víc nevrátím. Papa. Píču, píču celý den. Jazyk mám už obroušen. Píču, píču pořád. Aby mi ten čurák stál. Bla, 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 bla. Ať si zatleskáme, nikdo Počkejte večer, ty vole. si dáme. Nějakou ještě jednu. Na šichtu, vole. Fuck you! Janči. Na pávlači a pokryvači, tarara, pobrali, šíjači. Naše která začala se dát. Nechte mě být, jima bolavo. Nechte mě být, jima bolavo. Budete-li chtít, můžu vám ho vychozit. To bych vás zasrala. Tarara, kdyby jsi tam nedala. Tarara, otevři půlky. Tarara, otevři půlky. Tarara, co je Venca? Máš to kupit moje. Ty jste hnůj. Taky jim dělá. Ty vole, to bude video jak prase. Víš, co to je? A já ti to nechci, no? Ne, opačně. No, my si tam dosune, jak ty to máme teď. Brm, brm. Drn, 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 drn. A to, Tohle jsem po poli.